V dnešním hyperpropojeném světě se sociální média stala nedílnou součástí našeho každodenního života. V průměru lidé po celém světě tráví na sociálních platformách 2,5 hodiny denně, což je nárůst přibližně o 1 hodinu ve srovnání s obdobím před 8 lety. Proč mnozí z nás věnují těmto médiím stále více času, i když je zřejmé, že reálné zážitky a skuteční přátelé tam venku mají mnohem větší hodnotu? Než odpovíme na tuto otázku, musíme pochopit hluboký dopad, který tyto platformy mají na lidský mozek. Hnací silou závislosti na sociálních médiích je to, co by se dalo nazvat kouzlem možnosti. Tento koncept funguje podobně jako hrací automat, jeden z nejvíce návykových mechanismů hazardních her. Klíčem je přerušovaná, nepředvídatelná povaha odměn. Pokaždé, když zkontrolujete svůj telefon, existuje možnost něčeho nového. Zprávy, oznámení, lajku nebo zajímavého příspěvku. Když skutečně obdržíte jednu z těchto odměn, váš mozek zažívá dramatický 4násobný nárůst dopaminu, neurotransmiteru, spojeného s potěšením a tvorbou návyků. Tento nárůst je podobný účinkům kokainu. To vysvětluje, proč tolik, zejména mladých lidí, chodí po městech s telefonem přilepeným před očima. Internet a sociální média začínaly s ušlechtilými úmysly. Zlepšit komunikaci, poskytovat informace a zvýšit pohodlí. Jak však tyto platformy rostly, jejich obchodní strategie upřednostňovaly zapojení uživatelů a udržení jejich pozornosti co nejdelší dobu. Více času stráveného na platformě se rovná více zobrazeným reklamám a větším generovaným ziskům. Tento trend vedl velké technologické společnosti k najmutí inženýrů pozornosti. Specialistů, kteří záměrně studují vzorce závislosti, neurologii, endokrinologii a chování při hazardních hrách, aby maximalizovali zapojení uživatelů. To, co začalo jako nástroje pro spojení, se proměnilo v sofistikované systémy, speciálně navržené k zachycení a udržení vaší pozornosti prostřednictvím mechanismů vytvářejících závislost. Jaký to má fyziologický dopad na naše tělo? Základním konceptem k pochopení je, že svět se mění mnohem rychleji, než se může přizpůsobit lidská fyziologie. Posledních 50 let zaznamenalo dramatičtější změny našeho prostředí než předchozích 50 000 let, a to ve všech odvětvích. Nejrychleji se rozvíjí informační technologie, s nimiž se naše těla nikdy nevyvinula, aby je zvládla. Náš genetický materiál se mění glaciálním tempem a vyžaduje desítky tisíc let pro významné adaptace. To vytváří obrovskou propast mezi naší starobylou fyziologií a naším moderním technologickým prostředím. Související masivní nárůst civilizačních onemocnění z nedostatku pohybu je už běžnou realitou. Jak těmto změnám odolává náš mozek? Odborná literatura se odkazuje na výzkumy, ale obávám se, že ty už nejsou potřeba. Alespoň ne k potvrzení znepokojivých korelací mezi intenzivním používáním sociálních médií a různými psychologickými problémy, jako je zvýšený stres, vyšší míra úzkosti a deprese, častější sebevražedné myšlenky, snížené sebevědomí, větší pocity osamělosti a izolace. Možná nejvíce znepokojující je dopad na schopnost soustředit svou pozornost. Závislost na sociálních médiích zřejmě způsobuje skutečnou degeneraci v oblastech mozku, odpovědných za soustředění pozornosti, emoční regulaci a rozhodování, zejména v čelním laloku, který je považován za výkonné centrum mozku. Lidský mozek je pravděpodobně nejsložitější strukturou ve známém vesmíru, obsahující přibližně 100 miliard neuronů. Každý neuron vytváří 5 až 10 tisíc synapsí, spojení s jinými buňkami, čímž vytváří složitou síť odpovědnou za vše od základních tělesných funkcí až po abstraktní myšlení. Hlavním účelem tohoto komplexního orgánu je pomoci nám adaptivně a flexibilně interagovat s naším prostředím.
Lidé mohou prosperovat v nejširším spektru prostředí ze všech druhů právě díky bezkonkurenční složitosti a plasticitě našeho mozku. Popišme si neurologický mechanismus, kterým sociální média omezují náš mozek. Při zapojení do trojrozměrného světa, jako je turistika v přírodě, vaření oběda či stavba modelu letadla, naše mozky těží z toho, co neurologové nazývají prostorovou sumací. Přijímáme současně více vstupů, vizuální informace, zpětnou vazbu z pohybu, gravitační orientaci, teplotní vjemy, zvuky, vůně a další. Tyto různorodé vstupy poskytují mozku důležitý kontext a posilují nervová spojení. Tuto funkci mozku popisuje Hebův zákon. Buňky, které se aktivují společně, se spolu propojují. Naproti tomu používání elektronických zařízení vytváří to, co by se dalo nazvat prostorovou subtrakcí, neboli odčítáním prostorových vjemů, i když to není oficiální neurologický termín. Při používání sociálních médií nebo hraní her dostáváte intenzivní, rychle se měnící vizuální stimulaci, ale minimální vstup z jiných smyslů. Prostředí neodpovídá tomu, co se děje na obrazovce, což vede k neúplnému nervovému propojení. Co z toho plyne? Reálnou činností a zkušenostmi vytváříme ve svém mozku hodnotná data pro další fungování v reálném světě. Naopak, hraním her nebo bezcílným sledováním obsahu na obrazovkách vytváříme ve svém mozku neúplná data, která v reálném světě nevyužijeme. Jediné, co nám to přinese, je rozostření pozornosti a závislost. Expozice bezcílnému obsahu a fiktivním aktivitám roztáčí začarovaný kruh degradace pozornosti. Jak se divákovi zhoršuje schopnost pozornosti vlivem chronického vystavení rychle se měnícím podnětům, tvůrci obsahu musí používat stále extrémnější taktiky k upoutání pozornosti. Filmy, televizní pořady a reklamy nyní obsahují rychlejší střihy, dramatičtější zvuky a neustálý pohyb, scény zřídka kdy zůstávají statické déle než několik sekund. To vytváří destruktivní zpětnovazební smyčku. Jak se média stávají více stimulujícími, naše schopnost pozornosti se dále zhoršuje, což vyžaduje ještě více stimulující obsah. Nakonec mnoho lidí ztrácí svou schopnost udržet svou pozornost nezávisle a prostě jen pohodlně sedět s vlastními myšlenkami. Čelní lalok, zejména prefrontální kůra, je to, co nejvíce odlišuje lidi od ostatních druhů. Díky této oblasti jsme schopni stanovovat a sledovat dlouhodobé cíle, činit komplexní rozhodnutí, efektivně plánovat, udržet soustředěnou pozornost. Překvapivě asi 90% toho, co čelní lalok dělá, zahrnuje inhibici, vypínání rozptýlení, tlumení stresových reakcí a filtrování irelevantních informací. Tato inhibiční funkce je přesně to, co umožňuje udržovanou koncentraci. Platformy sociálních médií aktivně pracují proti těmto funkcím čelního laloku. Jsou speciálně navrženy k fragmentaci pozornosti, zobrazují rychlé přechody mezi různými obsahovými prvky. Prodloužené vystavení tomuto vlivu může trvale poškodit schopnost se soustředit s potenciálně závažnějšími důsledky pro vyvíjející se mozky. Dospělí, kteří dosáhli věku 25 let předtím, než se chytré telefony staly všudy přítomnými, pravděpodobně vyvinuli relativně zdravé mozkové struktury a funkce. Avšak děti, které dostávají telefony ve věku 2, 3 nebo 4 let, nemusí tyto základní neurologické schopnosti nikdy řádně vyvinout. Zatímco společnost omezuje látky jako alkohol a tabák kvůli jejich známým škodlivým účinkům, sociální média a elektronická zařízení mohou být stejně destruktivní jiným způsobem. Přesto často používáme tato zařízení jako uklidňující prostředky, chůvy a digitální společníky pro velmi malé děti. Dlouhodobé důsledky této rané a intenzivní expozice zůstávají z velké části neznámé. Současné problémy, které pozorujeme, mohou představovat jen začátek hlubších neurologických a sociálních problémů, které se projeví v příštích desetiletích.
Lidé, kteří z těchto důvodů přestali používat sociální média, běžně hlásí zlepšenou náladu a emoční stabilitu, zvýšenou schopnost udržení pozornosti, lepší mozkovou kondici, kognitivní jasnost, zvýšenou produktivitu, vyšší sebevědomí, větší ocenění reálných zážitků, více času na smysluplné aktivity. Výzkum a četné osobní zprávy naznačují, že přibližně polovina těch, kteří se pouští do takové abstinence, zažívá dramatické zlepšení kvality svého života. Řešením není nutně opuštění digitálních technologií úplně. Jsou to mocné nástroje, které při záměrném používání mohou výrazně zlepšit náš život. Klíčovým rozdílem je, zda používáme sociální média jako nástroj, nebo se v jeho obsahu svojí neopatrností ztratíme a stane se nástroj z nás. Ještě důležitější je myslet na nejohroženější skupinu – malé děti a dospívající. Dodržujte doporučený minimální věk pro používání sociálních médií, většinou 13 let. Nastavte jasné limity pro čas strávený na obrazovkách, například maximálně 1 hodina denně. Využívejte aplikace a nastavení, které omezují přístup k nevhodnému obsahu. Umístěte zařízení do společných prostor domácnosti, ne do dětských pokojů. Zaveďte pravidlo, během jídla a před spaním žádná média. Buďte informováni o tom, co děti online sledují a s kým komunikují. Diskutujte s dětmi o rizicích sociálních médií způsobem přiměřeným jejich věku. Podpořte zdravý vývoj mozku vašeho dítěte. Pravidelným čtením pohádek před spaním 10 až 20 minut denně. Pokládejte otázky k příběhu, diskutujte o postavách. Střídejte krátké příběhy, básničky a delší pohádky. Zajistěte alespoň 1 hodinu aktivního pohybu denně. Pravidelné společné procházky v přírodním prostředí. Zapojte se s dětmi do hry bez elektroniky. Kresba, malování, modelování podporují kreativitu. Zpívejte s dětmi, seznamte je s různými hudebními nástroji. Hraní rolí a převleky rozvíjejí sociální dovednosti a představivost. Podporujte hru s vrstevníky a sourozenci. Zaveďte rodinné rituály, pravidelné společné jídlo, výlety, rekreační sporty. Učte děti vyjadřovat své pocity a naslouchat druhým. Stanovte pevný čas usínání a vstávání. Vytvořte tichý, příjemný prostor pro spánek. Tyto postupy pomohou ochránit vaše děti před negativními vlivy digitálních technologií a zároveň podpoří jejich zdravý kognitivní, emocionální a sociální vývoj. Buďte svým dětem vzorem v konstruktivních způsobech používání digitálních technologií. Ideálními vzory mohou být vzdělávací videa a tutoriály, které budují znalosti, profesionální networking a kariérní rozvoj, efektivní obchodní komunikace, cestovní asistence jako navigace, rezervace, plánování dopravy, učení jazyků a rozvoj dovedností, udržování kontaktu se vzdálenými přáteli a rodinou. Uplatňujte sebekontrolu vědomého zapojení v digitálním světě. Než sáhnete po telefonu nebo otevřete aplikaci sociálních médií, zastavte se a zeptejte se sami sebe, jaký je můj účel. Přidává to skutečnou hodnotu mému životu? Tento okamžik uvědomění vytváří prostor pro záměrné, nikoli návykové používání. Technologie sama o sobě není v podstatě problematická. Je to náš vztah k ní, který určuje, zda obohacuje nebo zmenšuje naše životy. Pochopením neurologických mechanismů za závislostí na sociálních médiích a přijetím návyků vědomého používání můžeme znovu získat kontrolu nad naší pozorností, chránit zdraví našeho mozku a zajistit, že technologie slouží nám a ne naopak. Nejdůležitější dovedností v našem hyperpropojeném věku může být schopnost odpojit se, udržet si schopnost hlubokého zaměření, nezávislého myšlení a opravdového lidského spojení ve světě, který je stále více navržen k fragmentaci naší pozornosti. Níže pod videem najdete pár odkazů na pomůcky k udržení bdělosti uživatele sociálních sítí,
k uvědomění, jestli jste ještě stále na cestě k dosažení zamýšlené hodnoty, nebo už jste se při procházení obsahu ztratili v bludišti lákadel pozornosti a dopaminových pastí. Na závěr mohu vám, kteří jste doposlouchali až do konce, poblahopřát. Je zřejmé, že vám na vyřešení tohoto problému záleží. Věnujete tomu svůj čas, což vás předurčuje k úspěchu. Pokud se vám přednáška líbila, sdílejte ji dál. Můžete tak na pár kliknutí zachránit byť jedno jediné dítě před digitální demencí.